Čau, teď je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks, to je díl číslo 13 a 12 a 13 nahráváme prakticky ne po sobě. Tady akorát mezi tím přesako, že jak vidíte, tu poslední bitvu jsme teda prohráli. Takové právě mají výsledky, no, nic moc. A jdeme teda pokračovat dál, čili to znamená, že máme pořád pátek 27. listopadu, teďka je 4:45 odpoledne, tak já jsem připraven, ze kterým můžeš to spustit. 5000 expo do lejíčka. A zase tady to, pětkový, ojíčko. Tady ne. Tak jo, když já si můžu... Teď nějak dlouho se to načítá, už skoro 20 vteřin čekáme. Teď tam je 20 vteřin. Od lodi. No, dobré. To si děláš kozy. Proč? Taky můžeš někdo říct, můžeš mě říct proč? No, ale jsou dvě ojíčka máme. Já si myslím, že tady tu bitvu bychom možná mohli i vyhrát. Tři ojíčka, a mám ještě šest. Co myslíš, že jaký? No, máme ale tři ojíčka, a mám ještě šest. Hlavně to nesmí vychcípat ty těžký tanky. No. Tak kam jdeme? 29. To je 29, to je tam. No, jsem ho predal, ale... Jo. Nevím, jaký je mezi má rozdíl mezi OI Experimental a OIčko, teďka tady stojí to vždycky vedle sebe. Tak OIčko má jeba větší pancír, ale vyzerá úplně rovnako. Dobře, ale... Tak. Já tě ještě zase sleduju. Máš už spojenci, už máme tady 3 čety v týmu. A to ojíčko je celkom ale pomalé oproti tomuto. A má být zápeček. To je šestkový. Je šestka? Ty vole, tak čo robí to M6? Je to šestka, tak logicky bude mít viac HP. Bo tak aj ten pancír tam. A 44 nevidím, ale vidím ji na mapě. A oni si ji tam dají. Typ 64, co to je za tam? To je nějaký lehkej. Aha, to je premium tank. Nespamujte. Oh oh, už to začíná zatím, jsou tady. Bacha, jde ze zhora, jde ze zhora. Tam je. A já se brzo umřu, protože já jsem teďka v takový nevýhodný pozici. Ale pan C30, to bych mohl dát. Jeden copko. Bacha. Ten VK, tam bude dělat ještě problémy. A tady na té mapě jsme si taky ještě nehráli, ne? Tak. Taky čortina. A trefí to ojíčko, no to snad ne. O, to není dobrý nápad asi. No, zabil to VKčko, takže pohoda. Jo, blaho přeju ke killu. Jsi zatím první, kdo nás hoříš. A po mě vystřelila Artina. Maka. Ty tak zeky, musím couvat. Tak ty mě blokuješ. Tak já jsem nemal jako... No tak, když má jako tak, tady mám bejt. Ty má to uličko. Artway jsem. Cípnu. Tak ale by zničil ten Tinker. Prostě naša KV3. Já budu teďka sledovat to ojíčko. Ovejíčko to je nic. Počkej, jdem na chvíli, to preč. Ok, já zatím budu sledovat tu bitku.
Neusledovat ten tygr, ten vypadá pěkně. Nic mají šanci to přežít. Já si teďka nedělá chybu. No, jsem tu. OK, já tady furt sleduju tu bitku. Je to 8-6. A myslím, že jsme to vyhráli. Máme furt ještě 4 těžké tanky. Já jsem od těm, hej. Já tu budem, ale budem od... Okay. Trošku jsme to teďka laguje. Ale tak nenápadně. A tady je. To je kámo. Mrtvý. 9-6, Zekir. Ej, já ty lagině štvám a 9 FPS. Mám 2.30, to jsme se teďka trošku spravili. Tak je 9.7, vyhrajeme. Myslím, že to je 10.7. Ten za chvilku umře. No, tref se, zab ho. No, a má taky ještě něco, co to tam je. A to je 7. A umře. Tam a tam. Dobře trefili kartinu. Jen co se nás spawnula. Ta a 7, to je těž dobrý tank. Prost dobrý panci. Jo. Je topové, dává za 200 a prebíjá. A 10, to je Joajně. Po 83 milionů. Tady nikdo jde na spotová party. A dává to za 1000. Kapčuj. Kapuj. Dobré, ne? Má dělo, čo dává. Artina. No. Dvě Artiny. A robí na spotová Artina, že je to v pohodě. To a té 7 ti... 203. Kredu. Nemá on, ne? Dobře, dobře. To. Počuji, kde má posledních 6, jo? Slyším tě furt. Ta T7 má 203 mm na predku. Ale to FVčko 10. Je ho prosím, čekáme za 1700. To je celkem se to seká, jako. Ale z něj skáču FPS. Tady nikdo nemůže prostřelit tu AT-7. KV3 mrtvá. A nám pošlu zprávu a tím mě věděli. Tím je další mrtvý, s jakými to se ještě prohrajeme, to 13-12. No robí tady ta kvalita jak ultralehká. Aké tanky u nás žijú? Tiger 1 má posledních 6 a 2 Artiny. A oni majú aké? GV Panther a Hama. No tak by sme mohli dať ešte. Tiger 1 mŕtvej. Zostávajú 2 Artiny. To bude dlhé to. O, pozeraj, ja ešte jem. Jo, nějak neskáčuje FPSka. Třináct je Sekir. Oni mají jeden střední a jednoho stíhače. Mrtvá. Jedna Artina mrtvá. Bývá jedna. Hej, lak. Tak asi nespadlo. Nespadlo to. Zatím.
Tyhle, mi to fakt ještě prohraje. Je tam prostě všechny zabila ta AT7, že jo, ta má 5 kill už. Ta tam prostě všechny vyzabíjela. Hej, já mám 14,8 FPS, tak to taky zase hra. Ono nic, zádu do garáže, tady to je mi jasně, jak skončí. No vidíš, ještě se na to možná podívám, nebo kde. Hej, on zničil tu A44, ta Artina. Dobře. A ještě zbývá ta AT7. Výstřel. Kolko malá ta AT7? AT7 má 5 kilů, aha, peček nevím, protože není spotnutá. Já kolko malá? 5 kilů. Malá je HPčok, kolko malá? Říkám, že nevím, že není spotnutá. Tady viděl. A to bude mít ještě dost, podle mě. Taky na to nevím, to bude asi prehra. No, 5 minut, ještě zbývá 5 a půl minuty. A je to 14-14. Hodně stanír. A ta AT7 nám taky dostala nějaký hity. Někdo píše, že to odinstaluje tu hru. Oh, AT7 má posledních 147 HPček. A Hamel umře. Ne, on ho zničil, ten Hamel ho zničil, Zekir. Vyhráli jsme. Ale teda jak, Tom Humus byl posledních 41. A mi co zaseklo, já si spadl, mě to asi spadlo. Taky mě to asi spadlo, mě neodpovídá vodko. Maria. No tak. Taky hodí se zpátky, omlouvám se, spadlo mě vodko, už zase, takže... Okay, tě pozval už, dobré. No, dobré, už se to přiláčuji, já zase obnovu stopky, tak stopky zase běží a... Jsem připravený, Zekir, můžeš to spustit. Jenom teda toto? Co máš? PT, 7. Jo. To jsme mohli být celkem i v dobrých týrech. Vypadá, že ty... Byla sranda. No. Nechápem, proč se ho nedostal. Nevím. Tak. Okej. Okay. Oh, dobré. Já se pojedu někam zakempit. Hej, ty se zakempíš a budeš ma kryť a já to pojdem... Pojdem... Ok, já ne, že pojedeš tak, aby jsem to nestíhal střílet, jo. Já pojdem za jeden taký kamen. Tak se tak... neotáčí tak rychle. Já musím tam jít rychle, jinak ma zabiju. No, že mě pojdem, tady... pojdem tu. Já nevím kam. Já to no, ještě nespawnulo. Nesedím. No, konečně. Kam pedeš? Počkej, já si ho nasměrujem a ti tam kliknem. Tak. A tam tudy, jo? Tu. Ok, takže já potřebuji, já už někam pedu, dobré. Pojď tu, kde jsem teraz já. Tu do toho kriku, napravo. No a však jo. Do toho, u toho šutru. Tak... No. Tam, tam, tu vidím. Hej, takže tam jede ta M3-ka. Ta M3-ka mi tam asi vyjede, ale. No, je tam, vůbec. Vůbec narazilo šutru. No, postav. To vedle něj. Ok. Aha, už. Spoknu se, AMX-ko. Pozor. Zpravit, zamířit. Ale pán má dva. Oho, shodil jsem mu pas. Dobře ty. Shodil jsem mu pas. Počkej, já jsem mu neprostřelil. A, mrtvý. Aha. Ty 91, mám ho. Tak nemám. Čekaj, já ho dostanu. Dostanu se, co? Mám ho. Vypadá to, že je to šla přímo skrz. Aha, no tak jasné. Prostě aha, tu. Tu nic nerobí. BT7 tam je. Levo, jo?
Já jsem mrtvý už, lebo prostě já tu jde tank. Vám, že mě jako... Obo nepozerají na to. Já jsem se netrefil. Duvaj. Proč? Jasně, už chápu. Pediatrina. Dobré no, tak teďka mě dostal nevím co, nevím odka. To je 28, nalevo. O. Pojď tam. Kam? 28. Aha, tam je ten pancer, ale. Dobré, pancer zničen. 28, střílej. Ty vole. No zaměr. No ježišmarja. Ne, neotáčej se zbytočně, potom tě to rozměří. Od munice. Je. Jo, jak to... jak... Pozri, aha, BT7, něho, BT7. Má si vidět, co z něho šlehali, to je po meně. A to vás, jsem si ani neměl takový ten daleko hled pohled. A počkej, já se na tu BT7 najedu. Snad mě nedostane. No, teď tě může ten ranu. Pojď. Pau. Je, on to vystřelil do kopce. Přebíjej, ono by to hečko? Ne, osi hečko. Tohle bylo APčko zrovna. Na té 28 to bylo hečko. Tohle bylo APčko na tu VT7. A to je 28, jako to amunice vybuchlo, jak to šlehalo plameň. Já na to jsem nestihl zareagovat, jsem si všiml toho obrázku té munice. Což tak potom mrknu na video. Jo, vodu, pozeraj se a ty si se ne... A tak tam ti vyběhlo a to je 28. Po War Thunder, to je tak rovnako urobené. Ten Hetzer, aby ho možná zkusil dostat, ukáž, že se tam stihnu vyjet. Než ten pancer přece umře. Ty on umře dřív, než tam vyjedu. Ale dobré, Hetzer je mrtvý. Já se zase zajedu sem do toho. Co jíka děláš? Na levo, na levo, na levo. Tyba, už to vidím, už to vidím, už to vidím. Lebo pro těbo je M2 Medium. Ne, a jo. Má se trefil tu typ 95. Co jem? Ty vole, ne. Dobré, mrtvý. Zkusím ty 95. To je jednotka. Zásah. 91. Pro těbo Matilda, nabíhečka. Ečka, mám. A bum. Já, on odjel. A dobrý, Matilda mrtvá. Oh. Já mám 10 zeky, posledněk. Jo, si škoda. On je prostě nemohl chránit, kdo to tam byl, ten cruiser. N3 Lee, ten umře. Co to zase je? Já mám nějaký bulk. Pojď do garáže. Počkej, to 12-7, mě zase zajímá, jak to skončí. Hej, tak kapujte aspoň, ne? Typ 91. Kdo je k němu nejblíž, ty? Ty? Taky ne. Matilda asi. Kde je ta Matilda? Jo, to je tady až. A je to jsem zvědavý, jak skončí. Tam je typ 95. Kde pak je? Nevidím. Tady je. Je, neprostřelil Matildu, to mám samý problém já. Matildu je v podstatě nemožný prostřelit, když nevíš kam. Já se, jaké máš vyšší peníze. Ty ujba. No, když máš vyšší, když máš tyčkově, tak ne. A s některou šírkou se tak. Typ 95, zamířit a pal, ne? Ty vole, stůj! Ne, zamíř si, pal, zásah, krásně. Ty vole, on to vystřelí do země. Taky mi to vyhráli. Vykapovali jsme základnu, já mám 2 kily, já jsem spokojený. A já potom se musím mrknout na video na tu typ 28. Tady co jsem dostal? Vzorný tankista 3. třídy, rváč. Zase demoliční expert, dneska už po třetí. A účinná palba. Bedna s municí, to je 28, jasně. Zraněno řidič. Zraněno řidič, OK. Jdem za kyr zase? Počkej. Jasně. Já se na tím připravím. Zkoumám. Co chceš zkoumat?
Jeden tančík. Jaký? Vy jste dobrý? Na tom typ 95 už mám 6000 zkušeností. A dneska jsem začínal se dvěma. To je dobrý, ne? Já si zoberem taky, ale... Co? Myslím, co to bude. Zdraj. Ting, jsem to vyskoumal za frička. Až mám 630 zkušeností. Na co ale tady ten? No to je ten ratatatata. No dobře, ale na co? To je velmi dobrý tank. Prostřelím ho hečkem, nahodám na ránu. Ne, to byl vlastně hecer. To byl vlastně hecer. A to je jedno. No, ale ten kebyže... Tu Type 95 by si dal v pohodě. Ano to jo, s tím už mám zkušenosti, věř mi. Takhle už mě odstřelil a několikrát často se ani nevěděl odkaď. Trbujem 1100 expo, budem tlagu. Tank si nechám, ten je fakt dobrý. Za něho jsem dal teraz... Že rozložení z 10 000. Máme víc těžkých tanků, to je dobré. A taky matchmaking. A tady je Zeky, je za mnou. Tak kde tu pojdem? Kam mám jet, poradně. Kam mám jet? No. OK. Tak já vyrážím. Perra, budeš než tak pomáhat, jo, s těmi killy. Pojď hezky tam, jo, dáš nepo. A keď z PKV jednotku asi neprestřelím s tímto. A spoustu můžeš. Hej, má to 8 damage. A má to 40... ne. 43 penetracího. KV jednička tam je, co taky. A chceš vidět, jak to střílá? Pozeraj na mě. No, sleduju, sleduju. Já to znám, ježišmarja. Říkám, si já ti uvěřím, už mám dost velký zkušenosti. S tímhle tankem. Hej, jo, to dělo. Tu dáš, KV jedna. Protože to mám nějak... Ta BT sedmička jako to tam jde spotovat, co? Musí zničit. Moje jde po Artinách. Učijeme po Artiny. MP Stuart, ten umře. Snad. Dobrý, ta je mrtvá. Ale vidíš. Nechod za mnou, ticho tam... ...ti ukazoval. Já jasně jsem. Dáme to je. Aha. Ta KV jednička tam pojede, to bude problém ještě s ním. Oh, to je 67, to je 67. Aha. Je za šutrem, je za šutrem. Pekir. Po mě střílá. Já jsem se netrefil, to si děláš kozy. Koneč. Přišme jde pod sem. Cože? No dobrý no. Já jsem o něm vůbec nevěděl. Hej, jak je s ním upozornit, že tam je vedle mě kovernátor? Dělání. Je bacha, jeď tam KV jednička, chlači couvej. Ten hece je tam mrtvej. Dobře tam po něm něco střílí. Na půlku. Já začněm. Kde je? Máme. Tam. Já ho neprestrelím. Nech to. Bacha spíš na tu KV jedničku, co tam je. Prestrelím. A je to dobrý vy. Vyhráváme a za chvíli skoro mrtve. Co vy spíš jeď pryč. Od něho, bo tam je taková jednotka. Tu keď se dostane do takého matchmaking. Hecer tam je, tam bys možná mohl prostřelit, ten prostřelič úplně v pohodě. Neprostřelil mi bez zadu. Věř mi, že strany ho dáš. A nemůžeš střílet přes ani raz. Dobře se tě dal no. To je 40. Potom čekal jak... Je,
ten PZTNC musí jít do čety s někým. Tady je to Teď je, to nemám šancu. Do garáže. OK, a tady to jsme asi doufám vyhráli. Zober si PZ38N. OK, čekej. Obo zober si ECR, zober si ECR. Co budeš mi ty? Mám. Jasně. Ty mě budeš spotovat a já to budu killit snad. No, a já si něco vyskupuji dělat. No se nějak dlouho čekáme. A tady to zřejmě bude poslední bitva, protože už máme zase 30 minut nahráno. Takže potom to asi zřejmě ukončíme zase tady pod ty bitvy. To čekáme teďka nějak dlouho. Jdem z toho přes 10. To. A ten počet hráčů furt stoupá. Dobré. Takže proti pětkám, no to je hezký. To je hodně hezký, ale máme z těch těžkých tanků, to je pěkný. O jeden si celý tak. Jejich těžký tank. Ten typ 91, ten prostřelím i já. Ten prostřelí i Zekir. Tak s ním si po mě dělat starosti nemusíme. Být hrubý není ten nejlepší způsob, jak přesvědčit své spojence, že máte pravdu. Navíc to pravidla hry nepovolují. Tak kam jedeme? Jdeme do města? Choď tu. Tu je také okienko. Jasně. A... Já pojedem ti ještě. Dovo. Čekej, čekej, nebo vystřelím. Mám ty zaměřovat. Čekej, pak si na sebe stěžovat, že nemáš tým. Tak ale tu jsem v krytí. Vážně, jak pokud už tě střelili přes stěnu. Pravda, ale. Jo, ale já tady teďka nejsem v krytu, typicko. Já tady teďka mám otevřený pohled. Pojď tu vedle mě. No a však já jedu, tak čekaj, jeď kam. Pojď za námi jedno okénko. Vedle mě, do. Do toho, jo? OK. No dobré, uvidíme. To je téměř vysoký, jako. Já už tam něco je. Právě jedna. Do boku s hečkami. Hečka. Hečka má? Pičo, po mě vystřelit, já jsem mrtvý. Taky když střílej tě. Neprošla. Dobrý, on se netrefil, haha. Ha. Jo, možná dávám. To VKčko nevidím, mám tady totiž takovou svinu. Teď ho vidím, a zkusím vystřelit. Ne, oni ho zničili, škoda. Pičo, po mě jde Artina, Zekir. A tady nemá šanci dostat, ne Artina? O, ne. Jo, že já tady mám u sebe takovou svinu, která mě tady hrozně vadí. Ečko, hop, ečko, takto. Vůbec to jsem si pomohl. Hej, taková jednotka má, jako mohla trafit. Je trefila? Už ty kuče, už jsi si to hodil zase. Tu máš. Hej, já ho neprostřelím, já si musím šetřit na boj, já mám prostě nic jedno a tam. Tak daj hečka, ne? Nemám. Kolikrát ti to mám říkat, že já tomu hečka nemám. Tak dá mě. Máme něco, je. Puk. Dobře! Ho, dobré. Na ránu, Zekir. Tohle no, je panečku, to bylo, to, jak ho znám. Toho by som dal na ránu já. A, tam je Artina. Další KB1, to je přestřelná. Ani kdybych se... Nechci říct co. Taky prostě je přestřelen. A celkem dlouho tady to nabíjí, ty vodě, kolik? Já jsem do 17. Skoro 9 minut to nabíjí tady to. Já si vždycky musím rozmyslet pečlivě každou ráno. A tady ty KV jedničky celkem vadí. Artiny, žádáme pomoc. Ty to bylo dobrý, jak jsem si ho dal, co? Co to bylo? To je stíhač. To je 56 na ráno. Tak toho bych jsem dal v pohodě a já na ránu, takže. Tak ty. Jsi jaký zkušenější, jo? A to hraju ale ta BC7 má
170. Ty pičo, oni nám zničili těžkej tým. Ale je to 9-2 Zekir. Kolik myslím, že to skončí? Teďka budeme kapovat. Už kapujeme. A to nedělo to, že to je zkusenější, lebo... M37. Kdyby... To je jedno prostě, lebo tento tank má prostě velký damage. Prostě já ho neprostřelím ani kdyby... Já už nevím kam mám střílet, já ho prostě nedám. Ale tě dá on, ne? Jedna. Tady po... Ale dobrý, ještě jsem měl ani jednou netref... Je, poškození nastaveno! Já jsem zastavil kávé no, jedničku. No, a nedá mě ani kťuk. Žádáme pomoc. Já jsem tu kávé jednotku, to asi zabijem. To je bylo dobrý. To je bylo dobrý, by si zabil. A kam střílíš? No, no já mám hečka, takže to je jedno. Ale víš, co je dobrý? Že od nich už jsou živý jenom ty KV jedničky skoro. To je 67, no. Podle mě brzo umře. Tam má tady na tom nejhůř. Ne, KV1S to je na tom nejhůř. Já jdu sledovat. Tam jsou oba dva na tom blbě, ty umřou. Cože? Můj ho tam dostali, to jsou svině. Zničit. Ty vole, oni se zničí ty, co jsou na té základně, ne? A to je 67. Dobrý, nezničí. Zničí. No a to co tak KV1S? Aha, už to kapuj. A je to. Taková jednotka se tam nedával. A já mám kill Zekir. A jenom 205 expů za to. Co děláš kozy, ne? Já mám kolko, já mám 418. Damage jsem dal. A já mám menší damage. Ale vlastně já mám premium tank, tak to preto. Jinak by jsem mal 209. Já se zkusím nabít ty hečka. Kolik si jich mám dát na tom hečru? Kolik máš tam nabojovo? 20. 15. 15? 10, 10. 10, 10, OK, mám. Akceptovat. Jdem další? Tak si odložil už to má. A jo, vlastně, tak jedno? Počkej. Ne, počkej, vlastně jo. Správně, díky za připomenutí. No nic, tak jo, jak my to tam projekt ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte hodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a doufám, že se vám to líbilo, to dneska se vám celkem dařilo, já jsem si v minulý videu získal 4 kily, jsem velice spokojený. V podstatě by se dalo říct, že až na pár výjimek nebyla dneska bitva, kde by jsem aspoň ten jeden kill nedal. Co? No. Tak jo. A my se s váma teda pro dnešek koučíme a zase někdy. Ahoj. Oops.